boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u výkladu na tři otázky. No a abych tento výklad mohl udělat, tak potřebuji, abyste si právě teď ty tři otázky sformulovali, a to tak, že si je zapíšete na papír a vaše otázky nutně budou končit otazníkem, a když ty otázky nahlas přečtete, tak ty otázky budou gramaticky a mluvnicky správně. Kapiš to? Tak jo. Tak jdeme na to. Já jsem si pro tento výklad připravil karty Padlí andělé, Andělé hvězdného Avalonu. To jsou dvě mé sady, které jsem vyrobil. Jsou k dostání na Gamecrafter. A pak tady mám Padlé anděle. Tady tu jsou v každém případě. Ale mám tady tarot keltských draků. Připravil jsem si tady kyvadlo, které pokud budu potřebovat, použiju. Mám tu kamínek od Bansury, aby mě spojoval s výlí energií. No a je tady také tanečník slunce, což je karta, která říká, že na otázku musíme hledět tak, aby byla ve prospěch všech. Aby to ve výsledku nebyla sobecká odpověď, ale odpověď taková, která přinese pohodu a klid do všech koutů vašeho života. Tak, a máme tu tři otázky. A já se zaměřím na vaši třetí otázku. Podívám se nejdříve kresbou, čeho se vůbec týká. Co k ní skrze kresbu přijde. Je tady hodně myšlenkové aktivity. Je tu hodně zvažování různých možností. Takové přemýšlení a vracení se trošku do minulosti v tom, jak to bylo. Je tam i dívání se z toho důvodu, že nechcete udělat znovu chybu. Ale ta pozornost je hodně přenesená do té minulosti. Vy i na té minulosti chcete něco postavit. A vaše obava je, jestli to bude dost, jestli se na tom dá stavět. Když se ladíte na ty budoucí věci, tak tam jdete hodně do sféry fantazie až takového úniku. To znamená, že ten moment tady a teď, kdy nad tím přemýšlíte, tak vás vlastně odtrhuje od reality. Tady se tím nechcete zaobírat, jestli je to praktický, nepraktický, jestli to máte začít realizovat, nemáte, to není důležitý v téhle otázce. Stejně ani není důležitý, jestli by vám to udělalo radost, ale ono by vám to trochu radosti udělalo, kdyby se to zrealizovalo. Ale když se na to ladím, tak teď je to spíš jako takový kámen v žaludku, než že by to radost přinášelo. A to právě proto, že když se nad tím přemýšlíte, tak vlastně nevíte, jak to dát do té praxe, do toho reálného života. Všechno to je jenom v té myšlenkové sféře. No. Když si uděláte čistý stůl, tak tak řekněme, se tím zaobírat. Ale v momentě, kdy máte nevyřešené věci a ta realita vám jakoby ujíždí a nemáte dostatek peněz a i tak vám odchází radost, když
se postaráte o to, aby tady nebyly žádné iluze, tak fajn, tak se tady jakoby tím zaobírejte. Ale musíte mít čistý stůl. V této otázce hrají roli také vaše záměry, jako jestli skutečně jsou ve prospěch všech nebo jenom vás. Je to takové půl na půl, mi přijde. Vaše srdce by si přálo, aby se to zrealizovalo. Ale i tak je to spojený s tou tíhou. No, dobře, podívejme se do karet. Obrátila. Zdá se, že to, co tady řešíte, může mít nějakou spojitost s tím, co byste rádi dělali jako své povolání. Vzhledem k tomu, že to tady je jenom v té oblasti těch myšlenek, tak se zdá, že si nedokážete představit prakticky, jak byste to dali do života. Třeba v této energii byste někde viděli nějaký domeček a řekli jste si, tady by se hezky podnikalo. Ale vlastně něco konkrétního to pro vás neznamená. Takže se vám může skládat ta inspirace. Ale není to teď v tuhle chvíli o tom jít a zrealizovat to. Nicméně tato karta říká, že se to týká vašeho uplatnění, vaší práce. Jste teď ve fázi, kdy přecházíte z jednoho bodu do druhého. A to, co bylo, už není. To, co má být, ještě není. To napětí mezi tím je to, co prožíváte. Tedy nemohu říct, že to, co bylo, není, nebo to, co má být, ještě není, ale to napětí, to mezi tím, to právě teď prožíváte. Je tu cítit potřeba jít obezřetně a to se podle mě týká toho čistého stolu. To je vlastně ta energie té klády. Musím být obezřetný, nemůžu udělat teď nějakou malichernou chybu s tím, že si musíte být vědomí své finanční odpovědnosti, kterou nemůžete v podstatě na nikoho teď v tuhle chvíli přenést. Ztráty, které prožijete nebo které prožíváte v této otázce, jsou tedy vaší odpovědností, jsou důsledkem nějakého rozhodnutí a pokud zvažujete a žádné kroky jste ještě neudělali, vězte, že by vás čekaly ztráty. Ukazuje se tady na to, že je důležitý teď odpočinek, je důležitý nespěchat. Pokud se má poskládat tady nový obrázek, OK. No a důležitý je proces učení. To znamená, pokud máte dojít té nové věci, je důležité jít krok po kroku a učit se, nic nepřeskakovat. Je to jako kdybyste chtěli udělat nějakou velkou reklamní kampaň, a neudělali jste předtím žádnou menší. A najednou byste chtěli skočit do něčeho velkého a obrovského a nést tu odpovědnost. Tyhle karty by byly třeba ještě požehnáním pro aktivitu, kde jako
jedinec, vskočíte do nějakého soukolí, které vás sice semele, ale vyškolí. Nicméně bude to chtít hodně pokory, hodně trpělivosti, s přihlédnutím s tím, že tam nezískáte dostatek peněz, s tím, že tam budete mít nějaké ztráty a výdaje, s tím, že vás to bude hodně vyčerpávat, unavovat, ale ve výsledku se naučíte tu činnost. Mohlo by to třeba představovat člověka, který se rozhodne, že bude pracovat na lodi, rozhodne se odložit svou osobní minulost, rozhodne se odložit svoje ego, rozhodne se vstoupit na nejnižší pozici s tím, že se vypracuje, anebo taky s tím, že se vůbec nevypracuje. Ale není to ten případ, kdy se rozhodnu, že začnu podnikat na sebe. Tam platí všechno to, co jsem předtím řekl. Vezmu tady... Vezmu tady padlé anděle. Podívám se na klíčová slova, která by nám mohla prozradit něco víc. K padlým andělům totiž, když si je objednáte na The Game Crafter, tak dostanete ke stažení dva e-booky a je tady vytištěné jako skripta. Já je teda připravuju jako paperbacky. Uvidím, kdy se mi to podaří zrealizovat. No, padnul nám sem tady Mark. Dějme se na klíčová slova. Mark je hodně meditativní. Tak. Milenci a milenky, manželé a manželky, prostředníci, odpovědnost za vztahy, inflagranty a pastičky. Přičemž pastičky je právě myšleno nějaké to soukolí. A je vidět, že vy v té otázce můžete ještě spolíhat na někoho jiného a proto vás ty karty vrací vlastně do té vaší poloviny vztahu, vaší odpovědnosti za tu záležitost. Toto by třeba reprezentovalo tento výklad člověka, který je v partnerství, který nepracuje, ale rád by pracoval a zatím se spoléhá na to, že ten druhý dotyčný se postará. A modifikace toho. Ano, že se rozhoduje, jestli začít s krámečkem a počítá tam s tím, že ten krámeček mu bude partner nějakým způsobem dotovat, nebo to je, že partner zkrátka už teď dotuje. Takže něco z toho tam je, a vy si potřebujete udělat ten čistý štít. Jak by tuto otázku shrnuli anděle hvězdného analo? Xayael. Za hranicí poznání. Co znamená v této otázce skutečně není všechno vidět, je něco, co teprve poznáte. No a stejně jako Mark, tak i Xayael nás vede k meditaci. Pokud necítíš změnu, více medituj. Najdi si čas, prostor, přizvi anděle. Něco uvnitř tebe umřelo. Něčím novým je to třeba nahradit. Strom v tobě začíná obrážet. Objevuj nové sny. Tam, kde ty nejsi, vyjeví se odpověď za hranicí tvého poznání. A tady bych řekl, že tam, kde vy nejste, to je energie tanečníka slunce. To je, kdy to celé odevzdáte a kdy necháte působit skutečnost, ne své iluze. Tak to by bylo k vaší první otázce. No a my se pomalinku přesuneme otázce druhé. Tak co, překvapilo vás to? Možná byste mi to mohli napsat do komentářů. Tady v té otázce hraje nějakou roli vážnost. Třeba zastat vážný úřad ve své
situaci. Je tu vážnost až takového pohřebního řečníka. Vážnost, která sahá až do nevědomí. Až někde do pole smrti a umírání. Vážnost, která sahá do minulých životů. A taky obrovský, velký únik životní energie. Takže v této otázce je velmi málo energie tady a teď. Je to taková cesta až do podsvětí. Chybí tady výživa v oblasti první čakry. Není tu energie, není tu vášeň, není tu... No, půd sebezáchovy tu je, ale není tu výživa pro energetický systém. Tadyhle není jakoby energie, není tu co poslat nahoru. Já si tady vezmu na pomoc tabulku. No, při použití tabulky jsem jakoby cítil takový záchvěv, když se mám o co opřít, když mám nějaké reálné vysvětlení toho, co se mi děje, tak mi začne zpátky proudit léčivá a podporující energie. Ale v momentě, kdy to vysvětlení nedostávám pro to, co se mi děje, tak úplně přicházím o tu životní energii. Takže v této vaší otázce je velmi důležité poznat důvody, proč se vám ty věci dějí. Hraje tady tedy roli oblast minulých životů, hraje tu roli vaše karma, vaše osobní karmická síť a je to možná věc, do které byste si měli udělat vhled pro svůj klid. Protože vám to tady vlastně osvětlí všechny vaše myšlenky, nad čím jste přemýšleli, co vás zaměstnávalo. To všechno najednou dostane vyšší smysl. Tím se prohloubí váš osobní vhled do dané otázky, do dané situace. Tím vy jste spokojenější na úrovni svého bytí a vy tím přejímáte odpovědnost za svůj život tady a teď. Co znamená, že pro vás vhled do minulých životů není žádným únikem, ale je prosvětlením vašeho energetického systému a je to takovým nastavením velké ochrany. Ať už řešíte, co řešíte v této otázce, dostáváte tu informaci o velmi silném vlivu minulého života. Tím, že dostanete informaci, se váš energetický systém zcela rekonstruuje a opraví. A vy v něm můžete bezpečně pobývat. Je to až najednou, jako když byste se cítili jako v lůně u své matky. Pojďme se podívat do karet, co nám k tomu chtějí povědět. Thank you.
ukazuje se tady na váš osobní vztah k něčemu, k někomu. Ukazuje se tady na rychlé a dynamické změny, které v tom vztahu proběhly. Že tam došlo k velkému nárůstu citů. Došlo tam k rychlému propojení dvou světů. Bylo to náhlé a neočekávané. A přesto, že vás to tímto způsobem sežehlo, se tu cítíte velmi sami a ukazuje se tady na úplný sestup do toho podsvětí. To znamená, v této otázce hraje skutečně roli karmická zátěž, ukazuje se na karmický vztah k něčemu, k někomu. Jde to ovšem z vaší poloviny vztahu, ta druhá osoba o tom nemusí mít ponětí, anebo pokud má, je to víceméně pro ní nonsens, ale pro vás je tu informace, že to, co zažíváte a prožíváte, je karmické povahy. Pro mě je tady teď v tu chvíli důležitá ta informace, že je tu ten put sebezáchovy, protože tyto karty, jak tady byly rozložené, vlastně ukazovaly na takovou nešťastnou lásku v podstatě, protože člověk vůbec nechápe, proč nějaký vztah skončil, nemusí to mít vysvětlení. Stejně tak, kdyby se jednalo ale o pracovní záležitost, mohlo by se jednat o vypuzení z nějakého většího celku a najednou člověk nemá vůbec potuchy, proč se to stalo. A roli zde hraje skutečně karma. Já necítím, že bych měl tu karmu víceméně zkoumat, ale i v této otázce se podíváme alespoň na klíčová slova. Padlí andělé jsou karty 22 typů karmických vztahů. A tady dostaneme jenom informaci z těch klíčových slov. Antoine. Tak podíváme se na klíčová slova. Hrdinský čin, prvenství, vítězství, čest a sláva, životní výhra. Hrdinský čin, prvenství, vítězství, čest a sláva, životní výhra. To může být váš zisk. A ten samozřejmě nemusíte mít ve vědomí. Proto potřebujete udělat prostor. Jak by nám tuto otázku shrnuli andělé hvězdného Avalonu? Beviel, složitá situace. No, nevypadá to jako moc jednoduchá záležitost. Jsi hluboce tvůrčí. Skutečná změna nastává uvnitř tebe. To jsme tu viděli. Lidé kolem tebe to cítí. Složitá cesta životem je tvým největším darem. A teď se vrátím ke klíčovým slovům Antoana. Spojení s anděly, moudrost, poznání. Čas, úkoly, požehnání. Jdeš za svými sny, že ano? To znamená, tu situaci, kterou prožíváte, která je ve spojitosti s touto otázkou, se vlastně dotýká vašeho nitra, protože to se má probudit k tomu, aby šlo svou unikátní cestou, která se teprve musí projevit, vy ji musíte uchopit a vy ji musíte plně žít. A k tomu je potřeba čas. A k tomu přijdou úkoly. A to bude potom to požehnání. To bude cesta hrdiny, to bude to vítězství, to bude ta vaše inspirace. No, zajímavé, zajímavé. Tak, pojďme se podívat na vaši první otázku.
ovlivňují cykly. Cykly něčeho, někoho. Je tam určitá pravidelnost. A vy na ní nemůžete přijít. Vy jenom víte, že kdybyste určité věci dělali v nějaký jiný čas, že to vyjde. Ale vy nevíte, jak to funguje. Intuice vám tak jakoby napovídá a říká, no zkoumej. Nenechávej to tak úplně náhodě. Buď přesnější. Na to máš, ale potřebuješ do toho proniknout. Ano, proniknout. Potřebujete do něčeho proniknout. Ale vyžaduje to čas. A vyžaduje to touhu, naplnění srdce. Znamená, pokud se vaše otázka týká něčeho, čemu nemáte vztah, pak vnímáte smůlu. Tady se vyžaduje hodně osobního úsilí a hodně osobní odvahy a investice. Tady nikdo teď nehovoří o čase, ale úplně mi tady chodí, dokážeš si představit, že výsledky dosáhneš třeba až za 2 za 3 roky. No, možná by to potěšilo toho, kdo by to cítil jako svoji cestu, protože by si tam dokázal představit ten plán. Aha, no to je výzva. Možná bych to měl zkusit. Možná, že se mi podaří dosáhnout těch výsledků za 3 roky. Možná, že když takhle budu uvažovat, že si tu energii rozložím taky jinak, budu možná chtít to, co chci teď, možná změním priority, možná by bylo fajn to vlastně celý odezdat a jestli to má být, tak to bude. Je tam mnohem méně nějakého pění. Je tam jakoby odevzdání, je tam důvěra v božský plán. Až úplně, jestli to má být, tak to bude. Bez ohledu na to, co já chci, jak si já to představuju, ponořit se do toho, uvolnit se do toho. Jo. Nic teď nevymyslím v téhle otázce. Nedá se tady nějak kalkulovat. Můžu tam jenom být, plně důvěřovat. To vám dá pevnou půdu pod nohama v tom, co řešíte. To vám posílí energii první kořenové čakry. A nebude tady žádný kalkul, nebude tady žádné konstruování plánů. Ne, bude tady prostě vnitřní klid. Všechno bude, jestli to má být. Jo. Já to vnitřně prostě vím. A nemusím nic dokazovat, nemusím nic prokazovat, nemusím se s nikým hádat. Ne, já to prostě vnitřně vím. A je to moje pravda. Tak to bude. Radost mi to může dělat, ale taky mě to klidně může naprdnout, když na to přijde. Jako na tom nestojí, jestli to má být nebo ne. Bude fajn, když mi to bude dělat radost. Ale není to podmínka k tomu, abych to dělal. Protože tady mám úplnou důvěru, můžu to dělat i bez toho, aniž bych v té chvíli třeba cítil radost a třeba cítil víc povinností nebo víc závazků. Zajímavý. Kdyby se podívat do karet, čeho se to týká. No tak jsou tady nějaký strachy, jak to bude. Jsou tady nějaké očekávání, že by to mělo být rychle. Dušička by chtěla být uspokojená, každý by s tím taky někdo pomohl.
No, je trošičku potřeba spálit iluzičky kolem toho. A hlavně tu minulost na to navázanou. Nemůže se tady stavět na žádný minulosti a počkat, jestli tam dojde k nějakému potvrzení, jestli tam přijde nějaká příležitost, která by to vlastně celý otevřela, celý odemkla. A hlavně tam teď nemít to, že to musí nutně vyjít. Nemusí. Jo, takže tady je důležité se držet hodně při zemi. Pojďme se podívat na klíčová slova spadlých andělů. Martin. No, já myslím, že i tady to může hodně platit pro Martiny. Nebo jak muže, tak ženy. Pro Martina či pro Martinu. Tam to může sednout jak hrnec na prdel. Tak. Jaká máme klíčová slova u Martina? Nenávist, zlost, sevření, omezení, svoboda, očista, dýchání, kašel, bylinky. V tom já cítím právě to, že můžu prožívat omezení i svobodu, právě proto, že pokud to má být, tak to tak bude bez ohledu na to, jak já se v tom cítím. Je důležitá ta očista, očistit to od té minulosti. No a pokud by někdo řešil zdraví, no tak tady má rozhodně informaci o bylinkách. No. A mě to asociuje úplně chlapici tady. Zajímavý. Zdraví mě napadlo až teď s tím Martinem. Pojďme se podívat na to, čím by to shrnuli anděle hvězdného Avalonu. Já jsem měla dojem, že ho tady vytáhnu. Ika máš. Rozpuštění velkého zármutku. Co je pro tebe nepřijatelné? Dívej se skrze temnotu. Uvědom si klíčení bytostného já. Prociťuj svůj žal, starosti a pod ochranou Ikamáše prodýchávají svůj stín. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek. Světlo, oheň, vášeň, sex. No, já cítím, že to všechno tak jakoby sedlo. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. A pokud chcete svůj osobní výklad na tři otázky, možná máte další, můžete si objednat, odkaz je dole pod videem, anebo pokud jste na stránkách, dole je objednávací formulář. No a já vám přeju, ať se to všechno ještě docvaká, dosedne, no a my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně. Namaste. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Bye.